Hokejový národní tým do 18 let má před sebou únorový turnaj pěti zemí v Chomutově a v našem městě. A proč zrovna u nás a kdy se budou konat jednotlivé utkání, jsem se zeptala pana Milana Vackého. Pane Vacke, co to vlastně bude za turnaj, který se teď chystá? Tak je to turnaj pěti zemí reprezentací do 18 let za účasti našeho týmu reprezentačního, Finové, Švédové, Rusko a USA. To je největší kapacita, která je v hokeji, jestli se nemýlím. Tak v podstatě mimo Kanady je to top 6 zemí. Je to vlastně třetí největší akce pro tuto kategorii na světě v roce 2020. První je mistrovství světa, který bude v dubnu. Druhá akce je v srpnu, je turnaj Ivan Hlinka Gretzky Cup v Edmontonu. A toto je vlastně třetí největší akce pro tuto kategorii na světě. Jak je možný, že tam je zrovna Klášterec na Tohří, že zrovna u nás to je? To je dobrá otázka. Tak jak je to možný? Tak za prvý, o tento turnaj má zájem mnoho měst, v podstatě většina stadionů v republice. Turnaj se dělá, koluje jednou za pět let, se ocitne u nás. Další rok je to ve Finsku, ve Švédsku, v Rusku a tak dále. Proběhlo výběrové řízení, které jsme prošli vítězně a proto ten turnaj je v Klášterci. Na co se můžou diváci těšit? Tak těšit se můžou na absolutní top kvalitu této kategorii na světě. To myslím, že bude velmi zajímavý. Turnaj se hraje ve dvou městech, hraje se v Klášterci a v Chomutově. V Klášterci hraje naše reprezentace všechny utkání, protože máme úzkou plochu ledovou a myslím, že zase hraje na americkém kontinentě, tak proto vlastně ta naše reprezentace hraje zápasy u nás. Pět zápasů bude zde, pět zápasů bude v Chomutově. A na co se vlastně můžou diváci těšit, když přijdou na ten zápas? Tak za prvý, jak už jsem říkal, na tu absolutní světovou kvalitu v této kategorii. Máme připravenou řadu soutěží pro diváky, jak pro děti, tak pro dospělí. O velmi zajímavé ceny. Každý, kdo se účastní, vždycky něco vyhraje. A největší soutěž, velmi zajímavá, nebudeme předbíhat, bude o barevný televizor. A vy jste dostal takový pěkný nápad. My jsme si tady povídali, než jsme začali rozhovor. Každý den bude jakoby pro někoho. Můžete to přiblížit divákům? Tak viděl jsem to hodně v Kanadě, v Americe, při zápasech NHL, tam vždycky každý zápas má nějaký příběh. A třeba když jsem byl naposledy v prosinci, tak jsem viděl zápas mezi Floridou Panthers a Montreal Canadiens a pozvali tam veterány z Vietnamu. Opravdu ta atmosféra byla velmi, velmi elektrizující a vlastně tím se dostává nejen to jenom sportovní, ale to i společenská událost. Tak prostě nápad je v tom, že bychom je pět zápasů tady a každý zápas bychom věnovali nebo bychom umožnili vstup zdarma pro skupinu, profesní skupinu. Jsou to skupiny, které se starají o naše zdraví, životy, bezpečnost, vzdělání našich dětí a tak dále. Tak jeden den by měli vstup učitelé zdarma, další den policisté, ať městští nebo státní. Další hasiči, zdravotníci, sestry, doktoři, zubaři. A poslední den jsme chtěli pozvat všechny trenéry, funkcionáře oddílu sportovní v Klášterci, kteří se věnují dětem, takže aby taky se mohli této akce zúčastnit. A jak to vlastně bude fungovat? No, je úplně jednoduše, telefonní číslo, které se určitě objeví někde v prostřihu, si můžou zavolat, nahlásí jméno, příjmení, z jaký jsou skupiny, kde učí eventuálně, na kterým pracoviště se pohybují, no a pak přijde na zápas a proti občanskému průkazu obdrží volnou vstupenku. A jinak, jak to bude teda se vstupenkama normálně pro občany? Velmi dlouho jsme přemýšleli o cenách vstupenek, samozřejmě s cenou se nemůžeme srovnávat, ale jako jsme udělali velmi rozumnou, myslím, že cenovou politiku, na tribunu nastání, tamhle bude 50 korun vstup, na sezení 100 korun, kde bude každému garantováno místo a děti do 115 cm budou zdarma. Já vám děkuji za informace, chcete ještě něco sdělit třeba divákům?
No, sdělit už teď v současné době docela zájem, už volají, kdy budou vstupenky, takže předprodej vstupenek bude týden před turnajem. A hlavně bych chtěl pozvat, protože myslím, že to je nejenom sportovní, ale myslím si, že v kontextu těch věcí, které jsem říkal, i společenská událost, tak si myslím, že by bylo škoda u toho chybět. Tak my se přijdeme taky podívat a vám přeju hezký den. Naschledanou.